Dobré odpoledne, vážení přátelé. Dnešní vysílání studia Beta s pořadem Nad dopisy posluchačů s interakcí je výjimečně od 17 hodin, a to z důvodu, že náš europoslanec Ivan David za SPD neměl jindy než v pondělí čas na náš pořad. A bude to pořad nabitý událostmi, nabitý informacemi. Myslím si, že bude pro vás velmi, ale velmi zajímavý. Takže podíváme se na to, co přinesl týden. V první řadě bych chtěl poděkovat všem, kteří se v sobotu dostavili do na Velkou Dobrou na náš pátý sraz Svobodného rádia. Byla to opravdu rodina Svobodného rádia, protože atmosféra byla opět vynikající. My už jsme se o tom včera zmiňovali se Soňou Zikmundovou ve zprávách, komentovaných zprávách Soni Zikmundové, nicméně se musím vrátit ještě k jedné události, a to je, že když večer jsme se rozcházeli, tak nám jeden z přítomných řekl, že tam viděl neohlášeného poslance Slovenské národní rady Luboše Blahy, a že jsme v podstatě si ho nevšimli a nepozvali ho k řečnickému mikrofonu. No tak z toho jsme byli špatní, protože za prvé my jsme se Soňou poslance Blahu viděli dvakrát nebo třikrát v životě a myslím si, že bychom ho poznali a z různých seminářů, které jsme přenášeli. Za druhé nám bylo divné, že by takhle významný člověk bez pozvání přijel na sraz Svobodného rádia, ale i kdyby, tak jak znám poslance Luboše Blahu, tak by určitě přišel, představil se a v podstatě se prezentoval. Takže ve včerejším pořadu jsme vyjádřili lítost a dnes jsme to tedy během dne ověřovali a zjistili jsme, že to byl omyl. Žádný poslanec Blaha na srazu Svobodného rádia nebyl. Byl to omyl, on byl tam posluchač a náš známý, který mu je trochu podobný, a právě proto vznikl tento omyl. Takže to je všechno v pořádku. Byla to taková kaňka na závěr a mohu vám říct, že jsme z toho byli, zpočátku jsme byli nadšení, všichni, kdo jsme tam byli se týmu Svobodného rádia, byli nadšení i všichni hosté, se kterými jsem potom mluvil, a tady to byla taková kaňka. Jsem rád, že se nakonec ukázalo, že to byl opravdu omyl a že pan poslanec Blaha tam nebyl. Bylo by to i s podivem. Takže to je to první, co bych chtěl říct. Za druhé, chtěl bych vám všem, kteří jste přijeli a vážili cestu, poděkovat za to, že jste přijeli a za to, že jste se vyrovnali s těmi dopravními problémy, které se tam přihodily. Jenomže měli jsme tam dva takové incidenty. První incident se stál odpoledne, kdy Zdeněk Chytra si šel zakouřit před vchod té restaurace, jak byl ten popelník, a tam se do něj pustil nějaký místní člověk, který ho napadal, že zavolá policii, že tam nemáme co dělat, a takové ty řeči. Takže jsem musel jít a tohoto člověka spacifikovat, protože on byl opravdu agresivní, takový ten místní strejda. A vůbec o ničem nevěděl, protože samozřejmě tato akce je se souhlasem obecního úřadu, to je přece jasné, ale on teda ten člověk nevěděl, že my máme s obecním úřadem na Velké Dobré velmi dobré vztahy. Takže se to vyřídilo velice rychle, bylo to v pohodě. On se nám potom nakonec omluvil. Daleko horší případ se stal Pavlovi Matějkovi. On nechal auto stát pod tím kulaťákem
A kdyby zavolal, já bych mu vysvětlil, jak se dostane přes ten zátaras, tak jako to dělali mnozí z vás. A někdo opět z místních mu nasíkal na sklo nějaké lepidlo silikon, nebo co to říkal Pavel. Takže když potom odjížděl, tak musel přes půl hodiny z okna, aby vůbec viděl na cestu, škrabkou na led ten silikon z toho okna škrábat. Popravdě řečeno, on stál před prodejnou cukrárny, takže možná, že někdo z těch hostí, kteří si tam, no, z těch místních, kteří si tam jezdí v neděli po nějaký ten dort, takže se tak naštvali, nevím. Každopádně, teď v současné chvíli, je Soňa Zikmundová na obecním úřadě a řeší to tam. Protože to se nemůže stávat, abychom byli takhle napadáni. A na druhou stranu Pavel Matějku má pražské číslo. A jak všichni víte, na vesnici jsou Pražáci velmi, velmi nevítaní. I to bylo možná ten případ. Jinak hovořil jsem s našimi hosty. Poprvé se tam dostal, já ho zval vždycky, ale poprvé se tam dostavil docent Radim Valenčík a byl, on je účastníkem mnoha seminářů, mnoha podobných setkání, kde se diskutuje a tak dále, mají projevy, ale on říkal, že je z tohohle toho, že byl z toho našeho setkání naprosto unešen, líbilo se mu to, no a na to květnové, že by rád přijel znovu a pozdravil se s našimi posluchači i popovídal si. No Tomia Okamura, když jsem se ho ptal, jak se mu líbilo atmosféra našeho setkání, tak mi odpověděl jediným slovem super. To svědčí za všechno. Jirka Kobza taky nadšený. Nejvíc byl naštvaný pan senátor Jaroslav Doubrava, který, když jsem mu ho zval, tak jsem mu říkal, napište si do diáře to datum, jo, já si to napíšu, ale pak na to nějak zapomněl a vůbec si neuvědomil, že tam nepřijel a štvalo ho to. Takže snad konečně v květnu se mu to podaří a budeme si s ním moci popovídat víc. Další taková záležitost, která se moc a moc líbila, tak a chtěl bych znova poděkovat Leoši Budskému, protože to byl člověk, který nám ten den nesmírně pomohl. Nejenom, že nám pomohl tady od nás přivést třeba knížky Lenky Procházkové, ale pomohl nám tam i s organizací a ozvučením a ze vším. Zkrátka, Leoš Budský, člověk, který nás přenáší svým vysílačem na Brněnsku do éteru, tak nám nesmírně pomohl a i s tím jeho přítelem, takže, nebo spolucestujícím kamarádem, takže bych mu taky hrozně moc rád poděkoval. Dál bych chtěl poděkovat Karlu Jankovi a to proto, já jsem o tom tam nehovořil, a to proto, že vzhledem k tomu, že jste mi psali ve svých mailech, že byste si se mnou rádi popovídali, a nejenom se mnou, ale se všemi členy týmu Svobodného rádia, tak jsem odmítl dělat taxikáře. Udělal jsem jedinou výjimku a tou byl Zdeněk Chytra, protože ten mi poprosil, jestli bych už ráno v 9 hodin, to znamená v dostatečné době před konáním našeho srazu, pro něj nezajel na Zličín, na metro, takže tam to je po dálnici 28 kilometrů a je to tam za 4 hodinky, takže nebyl žádný problém. No a pak vystal problém s dovozem lidí, kteří, naši hostí, kteří nevlastní dopravní prostředky. A tak bych chtěl poděkovat právě jak Radce Hladíkové, která přivezla Moniku Piloni, tak Karlu Jankovi, který zajel pro Lenku Procházkovou na Žižkov a večer zase Lenku i
Moniku Pironi odvezl do Prahy. Takže jestli nás, Karle, posloucháš, díky moc, protože my bychom to zřejmě asi nezvládli. Tak bych chtěl poděkovat panu Myslivečkovi. Pan Myslivěček byl u nás poprvé, ne to náš dlouholetý posluchač. A on nám vždycky posílá své výsledky sběračské vášně. On jezdí na Podkarpatskou Rus, kde je čistá příroda, nádherné lesy. Je tam velká spousta různých lesních plodin a on je tam sbírá. Takže nám poslal nejenom skvělé sušené čaje, ale brusinky, nazbírané vlastnoručně, borůvky, i usušil borůvky. Zkrátka poslal nám toho moc a měl obavy, že když tam pojede poprvé, že se tam nebude mít s kým popovídat. Tak jsem si s ním popovídal hodně, jsem si s ním povídal já. Ozkoušeli jsme, dneska jsme si dělali jeden z jeho skvělých čajů, takže děkujeme moc. A věřím, že si tam už ty přátelé udělal a příště už nebude mít obavy, že se tam s ním nebude nikdo bavit. Krásně to napsal Pavel Matějka. U toho bych se chvíli zastavil. Pavel Matějka je strašně hodný kluk, vlastenec, máme ho rádi. On přestal se Svobodným rádiem spolupracovat ze svých důvodů a došlo tam k takovému fópa. On se posadil automaticky do toho čelního místa, k tomu stolku a přitom naše dlouholetá, skvělá kamarádka, Iveta, moderátorka, redaktorka, Iveta Richtoříková tam nebyla. Já jsem nechtěl dělat, řekl bych, nějaké nepříjemnosti, ale vzhledem k tomu, že Pavel už není členem na jeho žádost Svobodného rádia, tak jsem tam představoval i nového, který se vám prezentoval už svými fantastickými, satirickými a sarkastickými fejetony nekorektními, Ivan Votava, ale především jsem byl poměrně dost dotčen, že tam neseděla Iveta. Takže na to příští sezení nebudu až do poslední chvíle venku, abych tam hovořil s lidmi, ale budu si to tam zorganizovat tak, aby to bylo v pořádku. Jinak Pavlovi moc děkujeme za ozvučení, protože bez něj by to bylo horší. Jedna věc ještě, byl jsem velice rád, že jsem se osobně setkal s lidmi, kteří nám sem hojně píší SMSky a volají. Pepu ze severu známe dlouho, byl jsem překvapen, že chudák má ruku v kypsu. Ale byl jsem rád, že jsem tam viděl a hovořil a taky jsme se vyfotili. Lubora Peška z Brna, Michala z Havlíčkova Brodu a další, kteří tam žili poprvé a byl jsem rád, že jsme se s nimi setkali osobně. A ještě jednu z těch věcí. Napsala mi dnes ráno mail jedna naše posluchačka, paní Hana z Moravy, že se tam chystala na velkou dobrou, nedostala se tam, takže si poslouchala přímý přenos na YouTube. Ale že v polovině projevu Petra Hampla ten přenos skončil a ptala se, kde by našla ten zbytek. Vysvětlím. Vzhledem k tomu, že jsme byli dlouhodobě dohodnutí s TV Raptor, že přijedou a budou opět přenášet na YouTube živě naše setkání, tak jsme to s tím počítali. Oni chtěli, abych poledne pro ně přijel. Já jsem říkal, že to nepřipadá v úvahu. Právě na jaře jsem takhle přišel po povídání, popovídání se senátorem Doubravou, tak jsem říkal, že se domluvím, aby tam pro ně někdo zajel jiný. A opět se nabídnul Leoš Budský, kterému jsme dali na Roberta Žáka telefon, a on, že se s ním domluví, že přijede na Zlíčín a že na něj počká a přiveze ho a zase ho večer odveze. A co se nestalo? Pak se najednou ozval Leošek Budský s tím, že mu Robert Hrák řekl, že dostali akreditaci na nesmyslnou akci těch rebelů, kteří se lepili k silnice, bylo jich tam asi 15, takže z toho budou dělat přímý přenos na místo nás.
když jsme se koukali na sledovanost, tak to bylo skoro nulové, mizivé. Zatímco na náš přenos by poslouchali 10 000 lidí. Takže jsme to řešili, iniciativně se toho ujal Zdeněk Chytra, který má přístupové heslo na ten YouTube kanál a ze svého mobilního telefonu to nahrával a posílal přímo na ten kanál, takže prostě diváci YouTube kanálu nás mohli sledovat, říkám, až do toho projevu Petra Hampla. Pak mu došly baterky a naše vina, naše chyba je, že jsme si na toho neuvědomili a nevzali jsme, máme několik powerbank, to znamená, že bychom bývali, to máme jednu velikou silnou, kterou používáme právě na dlouhé celodenní přenosy různých seminářů a vždycky nám to vyšlo, takže na tu jsme nějakým v tom zmatku opomněli. A druhá výtka byla, že se kamera nepřemysťovala, že byl špatný pohled. Víte, ono, když to natáčíte z mobilního telefonu, tak můžete buď ten telefon mít na ruce, ale jestliže tam měl ty kabely nějaký napojený, tak to položil tak, jak to položil a já jsem rád, že nám vůbec Zdeněk umožnil, aby část toho našeho setkání na tom YouTube proběhla. A pro ty, kteří si chtějí znova ještě jednou poslechnout průběh tohoto setkání, tak Iveta Richteříková připravila a pracovala na tom pečlivě sestřih, nebo řekněme výběr toho nejlepšího, nebo v podstatě výběr z tohoto setkání. Nevím, co tam všechno bude, ale bude to vysílat na dvakrát, na dva pokračování a domnívám se, že snad už dneska večer, ale opravdu nevím, jak to stíhá. Tak, teď tady máme telefon, takže dobré odpoledne, slyšíme se. Dobré odpoledne, můžete hovořit. Já vás tam slyším, ale neposlouchejte mě z rádia, vypněte si rádio. Rádio má 37 vteřin zpoždění, prosím vás, to má každé rádio všechno. No tak ten člověk to zase vypnul. To je problém, ano, jsou lidé, kteří totiž dělají jednu věc. Oni zavolají a čekají, až se to oslovení ozve z rádia. Ale díky tomu zpoždění, a to mají všechny rádia, všechny televize, všechny elektronická média, to zpoždění, tak potom vyčkávají, až se bude hovořit. Já jsem nedávno jel autem a poslouchám country rádio, protože tam se moc nekecá, hlavně hraje. A byly tam nějaké pořady, byl tam nějaký pořad taky interakční, a nebo interaktivní, abych tak řekl přesněji. A ten samý problém tam řešil moderátor, který se shodou náhod jmenuje taky Vladimír, a jeho kolegyně Soňa. Takže ten týž problém, lidé čekali u rádia a nehovořili, mlčeli, protože právě to rádio má to zpoždění, jak jsem hovořil. Takže tady jsem dostal první SMS-ku, z Kanady nám přišla. Z nedělního pořadu po srazu mluvíte o Josefu Žižkovi. Nevím, co konkrétně má s jeho nohou. Prosím vás, najděte mu urychleně někoho, kdo zná a umí užívat MMS. Nevím, zda se jedná o rakovinu a amputaci nohy. Není nic ztraceno. Jen ať mu ji neamputují. Zpět mu ji nikdy nenarostá, ale vylečit se to dá. Prosím, jednejte rychle, píše Miloš z Otavy. Pane Miloši z Otavy, asi nás budete poslouchat se záznamu. Děkuju za tuto radu. Ale Sonja má a používá MMS, zná to. Má dokonce dvě knihy od toho autora, toho, který to vymyslel, jméno na mě nechtějte. Tady se jedná o něco jiného, tady se jedná o opravdu nebezpečnou ztrátu průchodnosti cév a tím pádem ta noha je není vyživována. Protože Pažiška je velmi skvělý, známý, uznávaný a renomovaný dětský lékař, pediatr v nemocnici,
Takže se ho jeho kolegové samozřejmě vzali ti nejlepší do práce. A my mu všichni držíme palce z jednoho prostého důvodu, protože on ve středu půjde na takzvanou angiografiku, kdy mu zastrčí někde u klíční kosti pod paží sondu do cév a projedou mu veškeré cévy na té straně, co je ta nemocná noha, až do té nohy, aby zjistili, zdali se tam najde nějaká průchozí céva, která by se dala v podstatě přemostit ty ostatní, že by se přemostili. Byla by to taková nožní, takový nožní bypass. A takže mu všichni držíme pěsti samozřejmě, protože Pepa Žižka není jenom náš věrný poslucháč a od samého počátku donátor, ale především on i jeho žena Stáňa jsou našimi nejlepšími kamarády a pravidelně se vídáme a stýkáme. Proto jsem měl ohromnou radost, že i přesto, a navíc, on má obnaženou achilovou šlachu. A každý krok je strašlivě nebolestivý. Proto jsem z toho důvodu hrozně rád, že Pepa dorazil, protože mu to psychicky velmi a velmi pomohlo. Dneska jsem mu volal, bohužel, protože má moc pacientů, tak se mi omluvil, že ještě je v ordinaci, tak snad říkal, že zítra to bude lepší, takže mu zavolám zítra. Tak. Takže pane Miloši z Otavy, MMS už jsme zkoušela, Soňa, zkoušeli jsme i další věci. Tady opravdu nepomůže nic, nežli pokus o bypass těch neprůchozích žil. Něco podobného má prezident Miloš Zeman. U Pepy se nejedná o tu neuropatii dolních končetin. Ta druhá noha je v pořádku. Jedná se o jinou diagnózu. Nicméně i prezident Zeman má v poslední době ohromné problémy s chůzí právě pro onu kvůli oné neuropatii dolních končetin, což je lidově známé jako cukrovkářská noha. Takže asi takhle. Tak další věc, ozvala se mi právě k tématu nad dopisy posluchačů naše posluchačka Hana, která už mi psala z Moravy, z jižních Čech, která mi psala, že chtěla přijet, ale nějaký to nevyšlo. Nicméně mi napsala příspěvek do pořadu nad dopisy posluchačí s interakcí, tak já ho nyní přečtu. Vážený pane Kapale, byla jsem naprosto zdrcena článkem pana Jaroslava Foldiny, který byl zveřejněn na Parlamentních listech, ve kterém popisuje průběh semináře s členy Rady České televize. Pokud se vše prokáže, co je zde popisováno, tak by měli být všichni, včetně ředitele, pohnání k trestní zodpovědnosti a bylo by jim uloženo uhradit škody. Já absolutně nechápu, jako obyčejný člověk, jak si takové hospodaření může někdo dovolit. Rada ČT vůbec nemá přehled o hospodaření ČT. Je to nestoudnost a je umyslená ještě tím, že za naše peníze nám není umožněno ani vyvážené zpravodajství. Je protěžovaná jedna strana a Kalousek biskup vystupuje v České televizi obden. Jsem se několikrát v diváckém centru ohradila, mimo jiné proti tomu, proč nebyl předseda čtvrté nejsilnější strany Tomio Okamuru pozván 5 let do OV Moravce, ovšem bez výsledku. I ombudsman ČT napsal, že vysílání je vyvážené. Je to naprostý výsměch obyčejným koncesionáři a to si ještě dovolují žádat o vyšší poplatky. Je to naprostá nehoráznost. Můžeme, pane Kapale, udělat něco pro nápravu? K tomu přece nemůžeme mlčet, ale jedinec nic nezmůže. Akorát se mu vysmějí, jak jsem sama udělala zkušenost. Mohu to doložit. V jednotě je síla a náš nás, posluchačů SR, Svobodného rádia, jsou určitě 10 000. A kdyby se aspoň určitá část této věci angažovala, že by to také mohlo přispět ke změně například tím, co jsem udělala já. Ještě bych se přimlouvala
za jeden pokus pozvat Jaroslava Foldynu nebo pana Antonína Staňka, Patrika Nachera, aby nás informovali, jak se věci mají a jak jim můžeme pomoci se sjednáním nápravy. Vím, že se v otázce ČT angažují. Moc děkuji a přeji vše dobré, posluchačka Hana z Jižních Čech. Tak, paní Hano, pana Foldynu samozřejmě se ještě pokusím získat. Uvidíme, jestli to přijme, ale můžu vám říct, že jsem v hloubi duše přesvědčen o tom, že odmítne. Pana Antonína Staňka neznám, o Patriku Nacherovi s ANO jsem uvažoval, protože jeden z mála slušných a solidních poslanců ANO. Ale i teď jsem nedávno četl, že také to ve muzine strany. V těch zásadách o legislativě České televize, že když poslanecká sněmovna po dvakrát neodsouhlasí výroční zprávu České televize, že má poslanecká sněmovna právo odvolat radu České televize a ředitele České televize, aby potom byla navolena poslaneckou sněmovnou nová rada a z ní pak vzešel nový ředitel. Dnes jsem četl, že i přes zjištění komise, ve které je právě Patrik Nacher, Jaroslav Foldyna a další, takže i přes toto zjištění poslanci někteří, aby byli spravedliví, někteří poslanci ANO a většina poslanců ČSSD uvedla, že tyto dvě výroční zprávy za rok 2017 a 2018 odsouhlasí i přes ta zjištění, které zveřejnil Jaroslav Foldyna. A to je pro mě něco naprosto šokujícího. Ale když jsem se nad tím zamyslel, tak paní Hano a všichni ostatní, tak ono to není vůbec nic překvapivého. Uvědomme si, jakým způsobem si Moloch, který hospodaří každý rok se 7 miliardami, jakým způsobem oni v podstatě fungují. Už jsem to říkal. Auditorské zprávy jenom nekontrolují cash flow, tedy tok peněz. Oni kontrolují správnost zařazení jednotlivých položek, má dáti dál a tak dále. Takže podle této výroční zprávy je vždycky začátek roku nula a konec roku nula, protože Česká televize všechny peníze řádně vykáže, že je použila. Ale nikdo už nezkoumá, což není úkol auditora, prosím, ten jenom zkoumá správné zařazení položek. Nikdo nezkoumá, jestli jsou tam, nejsou malé domy, a oni tam malé domů, a oni tam jsou, a ohromné. Majetek pana ředitele Petra Dvořáka jenom v nemovitostech v Praze a okolí se odhaduje asi na 150 až 200 milionů korun, který ředitel by si tohleto mohl dovolit. A s tím souvisí i celá rada České televize. Mě naprosto šokovalo, když v zápisech obou z 2017 a 2018 na úvod těchto výročních zpráv uvádí své názory a v podstatě manipuluje kontrolující orgány sám ředitel České televize Petr Dvořák. Pan poslanec Foldyna uvedl, že to je naprostém rozporu s etickým kodexem, kterým se nemusí televize řídit. A vy si myslíte, že Česká televize, která hospodaří se 7 miliardama korun, nenajde pár desítek milionů na to, aby ty správné lidi na správných místech nějakým způsobem uplatila? Proč jinak by poslanci ANO, tedy nejsilnější vládní strany, ale i ČSSD, která se bude u moci držet zuby nehty až do posledního dne, poslední hodiny a vteřiny, jenom aby mohla škodit tomuto státu, národu a lidem v něm žijících, tak těm to nevadí. Otázka zní, jak to, že jim to nevadí. No, nejsou oni nakonec na těch tajných listinách výplatních od České televize? Asi ano. A teď jsem se dočetl další strašlivou věc. I přesto, že by Česká televize, teda Česká sněmovna, dvě výroční zprávy České televize neschválily,
tak by to v žádném případě neznamenalo, že by automaticky byl odvolán ředitel. Ona by se odvolala rada, navolila nová rada a teprve pak by se jednalo o pozici ředitele. Z tohohle toho to vypadá, a to jsem četl prosím dneska, z tohohle toho to v podstatě vypadá, že tenhle ten člověk, který si z České televize a samozřejmě pár těch jeho lidí, kteří ovládli Českou televizi v roce 2001 a potom po tom puči, tak ta jim patří v podstatě, tak si z toho udělali na skutečnou dojnou krávu z našich peněz. A já se obávám, že pokud se nezmění a to rapidně a radikálně rozvrstvení sněmovny, takže se s tím nepohne. Protože ono, ta česká televize pro té určité strany dělá naprosto perfektní práci. Tady paní posluchačka psala, že tam je každou chvilku Kalousek. Náš posluchač Lubor Pešek, se kterým jsem měl tu čest se osobně taky poznat z Brna, si udělal, dal tu práci a udělal za měsíc, za celý měsíc, udělal perfektní statistiku České televize, kolikrát tam ten, který politik z kterékoliv strany byl. A já jsem se domníval, že nejčastějším politikem je Miroslav Kalousek. Není tomu tak. Naprosto nejčastějším politikem s ohromným náskokem číselným je předseda TOP 09 pan Pospíšil. Protože, a tím se naplňuje i protože je předseda, tím se naplňuje i rčení obyčejných lidí, že Česká televize je hlásnou troubou TOP 09. Já nevím, jak z toho ven, jak se z toho vymotat. To by musela sněmovna, a jak jsem vám teďka říkal, tak už to není docela tak pravděpodobné, jak to vypadalo. A čím dál tím víc se přikláním k návrhu SPD, která podala už do sněmovny návrh, aby se statut České televize změnil. Aby se z České televize, která je sice veřejnoprávní, ale v podstatě je samostatná jednotka, aby se změnil na rozpočtovou organizaci státu. Takhle dostává od nás, od lidí a přes reklamy celkem 7 miliard, možná i víc. A už jim do toho nikdo nesmí zasahovat. Představte si, že ani do státem vlastněné české veřejnoprávní televize a Českého rozhlasu nesmí oproti zákonům všem jiným jít na kontrolu nejvyšší kontrolní úřad, který by se nezajímal, jestli je ta kolonka správná nebo není správná, ale zajímal by se o tom přesně kam a komu a kolik těch peněz jde. Nakonec jsme to viděli v pořadu, v skvělém pořadu Jaromíra Soukupa na Barandovo, když nám ukazoval několik smluv, které v rámci zákona 106, tedy v rámci platného zákona o svobodném přístupu k informacím, všech institucí, které využívají peněz daňového poplatníka a televize využívá peněz daňového poplatníka, tak mu tu smlouvu dali a kde bylo všechno podstatné začerněno. S kým to je bylo začerněno? Bylo tam začerněno předmět smlouvy, bylo začerněno doba plnění, byla začerněna částka, která se za to vyplacela a byly začerněny i možné sankce, zkrátka všechno. Takové zbyly tam jenom data, že dne 17.2.2015, teď si to vymýšlím, byla podepsána tato smlouva, ale nic víc. Ale nic víc. A pak tam byly samé jenom ty nepodstatné kidy. No tohle to není naplnění podstaty zákona 106 o svobodnému přístupu k informacím. To je fraška. A jak vidíte, Česká televize nikdy a čelila několika trestním oznámením, nic se nedělo. Protože tady máme propojenou mafii mezi
policií, soudy, prokuraturami, žalobci a s tím nikdo nic nehne, pokud se prosím pěkně rapidně nezmění složení sněmovny. A toto složení sněmovny je v nás, na lidech České republiky, na voliči. A pokud si tohle neuvědomíme, tak to, co tady píše ta paní posluchačka, Hana z Jižních Čech, tak s tím lidi jinak nemůžou nic udělat. Můžou udělat jednu věc. Mohli by se všichni koncesionáři, tedy poplatníci České televize, odhlásit. Ale co to znamená? Víte, já jsem si to zjišťoval. My posloucháme televizi velmi zřídka a jenom přes satelit, placený satelit. Bohužel na tom satelitu jsou i programy České televize. A tak se musí platit i koncesionářský příspěvek. Pokud člověk prokáže, že nemá na domu anténu, že nemá v celém domě nebo bytě televizi a rádio, pak může od těch poplatků České televize odstoupit. U rádia to je horší, protože jakmile nemáte v bytě rádio, ale máte ho v autě, tak jste povinni ty poplatky platit taky. To byste museli, a dneska se to už dělá tak, že ty autorádia jsou zabudovaný přímo do toho panelu, aby se to, jako to bylo dříve. A takže každý člověk musí Českému rozhlasu platit. A znám případy, kdy opravdu lidi řekli, že zruší poplatky, protože si zrušili antény, zrušili si přijímače a přišla jim tam opravdu kontrola, jestli tomu tak je ve skutečnosti. Takže tady uvidíme, jak se to bude vyvíjet, ale já jsem skeptický. Vzhledem k tomu, co jsem si přinesl dneska vyjádření části poslanců ANO a většiny poslanců ČSSD, tak oni jim ty výroční zprávy, i když je to na nic, tak jim to odsouhlasí, aby pan Dvořák mohl i nadále krást. A to jenom proto, aby vysílal to, co určitá část politického spektra potřebuje a chce. Podívejte se, jsou tady akce, o kterých se vůbec nepíše a nehovoří a nevidíte to v České televizi, ale jestli se tadyhle na magistrále 12 šílenců přilepí nějakým lepidlem k silnici, tak toho je plná televize a všichni to zabírají a v novinách mainstreamu se o tom píše. A to je přesně ten problém, který tady máme. My musíme v první řadě vyřešit zadavatele, tedy politickou vůli. A politická vůle se s těmi, kteří sedí povětšinou v té sněmovně, nedá změnit. Tak a navíc ještě pan Dvořák chtěl zavést, a naštěstí to zatím sněmovna neodsouhlasila, chtěl zavést povinné platby koncesionářů všem lidem bez rozdílu. Za prvé tvrdil, že i lidi, když nemají žádnou anténu a nemají žádný televizní přijímač v bytě nebo v domě, tak Českou televizi mohou poslouchat na počítači. Tak by měli taky platit. A dokonce i starší lidé, kteří nemají televizi, nemají rádio a nemají počítače, tak by měli platit tuhletu daň taky, protože prý jim nikdo nebrání, aby si tu televizi pořídili. Tak takhle bezostyšný je pan ředitel České veřejnoprávní televize. Je to něco neskutečného. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet. A ještě k tomu Jaroslavu Foldynovi. Já ho ještě jednou zkusím pozvat, ale znova paní Hano i všem ostatním, já se obávám, že to dopadlo stejně, jako to dopadlo poprvé. Tak. Jo, teď se musím ještě říct jednu věc, proč to máme jenom do 6:30 dneska. Protože pan doktor David se ohlásil na 6:30, že přijede k nám do rádia, tak se mu budu muset věnovat, protože je tolik témat, které určitě neprobereme,
a budeme muset si některé z nich nechat na příště a vytipovat jenom ty nejdůležitější. Takže proto budeme muset končit už v 6:30 a využijte toho, protože pojedeme bez přestávky do 6:30, abychom teda, nebo abych vám dal co nejvíce prostoru. Tak další SMSka tady je. A je to vidět, že je časná hodina, ale protože v těch 19 hodin jsou lidi z práce většinou už doma, tak to je vidět i na sledovanosti. Nicméně přednost mají pořady s našimi hosty a když pan doktor David neměl jindy čas, tak se nedalo nic dělat. A já jsem tento pořad nechtěl vynechat a nechtěl zrušit. Tak teď jdu na tu SMSku. Přeji krásný den vám a všem členům naší rodiny. Musím se přiznat, že jsem měl zpočátku ze sobotního setkání obavy. Bál jsem se, jestli si tam budu moci s někým popovídat. Myslel jsem si také, že celé svobodné rádio je pouze o vás, pane kapele. A velice jsem se mýlil. Všichni přítomní byli senzační. Jak je mou zálibou, tak jsem si dělal statistiku. Vždy jsem si udělal čárku, když jsem tam potkal nenávistného člověka, rasistu či xenofoba. A představte si, že nemám ani jednu čárku. A i počet vlastenců a dobrých lidí je zajímavý. Všichni. Až v sobotu jsem pochopil, proč neustále používáte slovo rodina. Skutečně jsem si tak připadal. Připadal jsem si, že jsem mezi svými, kam patřím. Samozřejmě mluvím jen o těch, kteří se zúčastnili podle bez přihlášení. Pane kapele, svobodné rádio není o vás, ale skutečně je to spolek dobrých a slušných lidí a vy jste ten, který nás spojil. Děkuji vám. A posílám srdečné pozdraví Pepovi ze Severu, Pavlovi z Kladna, Michalovi z Havlíčkova Brodu, Stáňovi Rýšovi, Michalovi Olince, no zkrátka všem, protože díky vám už nestratím naději v tento národ. S nejupřímnějším pozdravem a s velkým dojetím váš Lubor Pešek z Brna. Krásná SMSka, já za ní děkuju, ale je to pravda, já jsem nikdy neříkal, že svobodné rádio jsem já, to zdaleka není pravda. Například se tam lidé bavili s člověkem, díky němuž se ti, kteří nemohou poslouchat živě, tak si můžou poslouchat naše pořady, všechny pořady, a to hned ten večer, kdy skončí v archivu s Lubomírem Ajmutem. Protože ten náš spolupracovník Lubomír Ajmut, skvělý chlap, tak ten, když každý den čeká na konec přímého vysílání, živého vysílání, a okamžitě ho dává, zpracovává a dává ho do archivu. Bez Lubomíra Ajmuta, který tady nevystupuje, jenom občas napíše, tak byste ten archiv neměli. Bohužel tam nebyl další spolupracovník, Roman Zelený, který zrovna v tento víkend mu přijela asi po 3/4 roce nebo po roce vdaná dcera od někud zvenčí, tak se jí chtěl věnovat a vnoučatům. A to je zase člověk, který, jak to bylo řečeno v květnu, neumí mluvit, ale za to maká. Protože ten dává veškeré, říká se tomu vykrývání, veškeré pořady, které jsou dávány mimo hlavní vysílací čas. Dává tam různé reprízy, dává tam různé písničky, hudbu a tak dále. Takže svobodné rádio vysílá 24 hodin denně. A Roman Zelený a Martin Dukát se střídají v této černé práci, neviditelné černé práci, tak, aby tento rádio, protože někteří lidé nám píšou, já jsem přišel domů z odpolední okolo půlnoci, tak jsem si pustil z archivu to, co se tam dělo, a šel jsem spát ve 2, ve 3 ráno, až jsem si to poslechl. A to je právě zásluhou jak Lubomíra Ajmuta, který to tam dává, tak těch dvou, Romana Zeleného a Martina Dukáta, kde se střídají a dělají tyto programy. Takže ano, na druhou další. Soňa Zikmundová, každý den, a vážení, zkuste si to někdy sami,
každý den probírá veškeré dostupné informační servery a každý den si z nich vytipovává a namlouvá zprávy a různé články. Totéž Iveta Richtaříková. Takže já opravdu tvrdím, že my jsme skvělý tým. Měli jsme tady ze začátku problémy, protože jsou lidé, kteří chtějí kvůli osobnímu prospěchu tým rozbít, bo zaplať Bůh, že se nám všechny tyhle ty lidi postaržilo dostat pryč a nebyl jeden, bylo jich víc. A teď věříme všichni pevně, že nový spolupracovník Ivan Votava, kterého jsem tam představoval, takže mezi nás zapadne přesně tak, jako to tady mezi námi funguje. To znamená absolutní důvěrou. Bez jakékoliv zášti, závisti, nevraživosti, maximální vstřícnosti, protože každému z nás se může něco přihodit. Přijde host, který přijde jinak, nebo to přehodí se pořady. Musí se dělat taková operace, operativní zařízení. Případy jsou to všech probíhá u nás bez problém. A já věřím, že i Ivan Votava bude přesně takovým člověkem do naší party. Tak máte, pane Lubore, opravdu pravdu. My tým Svobodného rádia držíme jako rodina, stýkáme se, protože jsme každý odjinut a na nějakých různých společných akcích, i když většinou jenom v sobotu, a naši příznivci, všichni, kteří se už pětkrát sešli, tak tu rodinu tvoří ohromně širokou a velikou. A ještě bych se chtěl vzpomenout na dva hosty, kteří mě prosili, abych vyřídil poděkování všem, kteří přijeli na Velkou dobrou, protože jsou bojovníci za pravdu Boží a za pravdu jako takovou. Byli to páni biskupové Timotej a Metoděj, kteří přijeli, vážení přátelé, kvůli setkání rodiny Svobodného rádia až od Olomouce. Takže to je jenom k tomu. Tak a právě teď, když jsem si tak vzpomněl, tak jsem dostal teď od biskupů prosbu. Vážený pane kapelé, paní Zikmundová, dáváme vám k dispozici aktuální videa a dopisy týkající se zhoubného ovoce synkretismu v církvi. Prorocké slovo o Amazonii skončí každodenní oběť další a je řešením krize v církvi zrušení celibátu. Děkujeme biskupové, sekretáři Metoděj a Timotej. Mimochodem, jistě uznáte, že Timotej hovořil velmi krásně. Já se jenom podívám, jak je to dlouhé. Je to dlouhé. Je tam podepsány patriarcha byzantského katolického patriarchátu, takže já to číst nebudu. Já si to přečtu jenom, protože a teď nám na chvilku vypadl tady proud, takže jsme měli výpadek, takže to znova naskočilo. Bylo to těsně před chvilkou. Takže se o tom budeme bavit, myslím, že příští týden s biskupy Timotejem a Metodějem, protože pan biskup Metoděj potom odjíždí na 3měsíční misi do zahraničí. Takže pánové biskupové, budeme se o těchto věcech bavit, já se je naštuduju. Tak, podívám se ještě tady mi lidi děkujou, takže to o tom jsme hovořili. Teď se podívám, jestli nepřišla nějaká SMS-ka, protože to tady píská. Zatím ne, jo, je tady nějaká. Taky vemu. Dobrý večer, pane kapelani. Nyní poslouchám váš pořad a zajímala mě informace o kontrolách domácností, pokud se odhlásí odplacení koncesí obávaných poplatků. Co pak u nás neplatí zákon ohledně domovních prohlídkách? Vždyť k tomu je potřeba soudního povolení a evidentně o kontrolu kotlu se nejedná. Já bych je v žádném případě mu nepustil. O takzvaném řediteli ČT Dvořákovi si myslím jen to nejhorší. Nezapomeňme, že byl ředitelem bulvární TV Nova. Co si o takovém člověku myslet? Snad jen, že má po zbytek života v teplákách rubat šutry v kamenolomu.
Děkuji za vaše povídání. Snad se s vámi, snad se vám setkání v sobotu vydařilo. S pozdravem Ondřej Mikulaj, PS, technická poznámka, vypadává vám vysílání. Tak mě vypadlo tady, ano, vypadlo tady vysílání, to protože tady se dějí, já nevím, zajímavé věci, že nám jsou vteřinové výpadky buď proudu, anebo internetu tím pádem, ale to jsou vteřinové. A protože, a to je moje rada všem, ten počítač si pamatuje ten výpadek a tam ta, se to neustále opakuje. Když to restartujete, ten počítač, tak ten, ty výpadky, opakující se výpadky, vyhodíte a zase to jede normálně. Takže to je jenom taková rada a tady je to to. Takže k tomu těm prohlídkám domovním. Kdysi platil opravdu skutečně můj dům, můj hrad. Policajti nesměli bez soudního příkazu kročit do domu. Všechny současné zákony tyto, v podstatě tyto demokratické zásady porušují. Nejenom při kontrole kotlů, ale i při kontrole topeniště u jiných zdrojů, vy musíte ze zákona, bez jakéhokoliv soudního příkazu, domů pustit kontrolory, aby si zjistili, zdali nepálíte nějaké plasty. Pokud byste to neudělali, tak tam hrozí, a to opakovaně, pokuta až 50 tisíc. Co se týče kontroly na televizní antény a přístroje. Když nepustíte kontrolora do bytu, tak on se tam nebude vlámat. Ale neuznávám odhlášení placení té televizní a rozhlasové daně. A když to nebudete platit, tak na vás za půl roku hodí exekutora a na místo 500 dluhu potom zaplatíte 50-60 tisíc. A já jsem nedávno četl případ, že za nezaplacenou jízdenku a nezaplacenou pokutu vyrostlo na asi na 18 tisíc to řízení a okamžitě exekutor zablokoval rodinný domek v hodnotě 3,5 milionu korun. A pak ten nešťastník měl moc a moc práce, aby o ten domek nepřišel. No, protože o to těm exekutorům jde. Přesně o to. Protože oni potom na tom vydělávají. Oni vykoupí to zapakatel někdo jejich známých, draze to prodá, no a oni se šámnou o zisk. Je to klasika. Takže máte pravdu, nemusíte je tam pustit, ale také byste musel platit ty příspěvky dál. A pokud ne, nastalo by to, co jsem říkal. Je to opravdu, tento stát, prosím vás, už není pro lidi. Já už jsem to říkal v neděli a znova to zopakuji. Tento stát je daleko neličtější, než byl minulý režim. Já jsem se podílel na vzniku Občanského fóra v listopadu 89. Teď jsem byl pozván městem, kde jsem žil celý život. Brandýs nad Labem, Stará Boleslav, já jsem staroboleslavák, abych napsal odpověď na otázky do městských listů, jak jsem prožíval 17. listopad. A druhou věc, pozval mě pan starosta jako takového šéfa občanského hnutí ve městě 17. listopadu na náměstí, na tribunu, abych o tom pohovořil. Já jsem obojí, vážení přátelé, odmítl. Já jsem odmítl posílat tam jakýkoliv článek nebo jakékoliv odpovědi na otázky. Já jsem odmítl zúčastnit se oslav 30. výročí 17. listopadu, protože kdybych byl býval věděl, k čemu to za 30 let dospěje, že jsme se stali protektorátem, kolonií, že nám nic nebude patřit, že nás tady v podstatě ovládají neziskovky, že nás terorizují cikáni, beztrestní cikáni, že se nám sem hrnou všemi možnými dírami ti ilegální migranti, tak se za to, že jsem pomáhal tento režim nastolit tím, že jsem zakládal Občanské fórum, nebo spolu zakládal, já ne, já jsem se tam přimotal, tak se za to stydím. A styděl bych se
na tu tribunu přijít a hovořit o tom, co se dělo 17. listopadu před 30 lety. Takže takhle to vidím s tím já. A ještě jsem chtěl jednu věc. Dneska jsem četl na Facebooku, mimochodem jsem zablokován na Facebooku. Já jsem tam psal článek o tom, že tam psal někdo, že by byla naše výborná prezidentka paní Vitásková, tak jsem tam upozorňoval, aby si lidi vygooglovali tuto dámu, či její činnost před jejím ředitelováním Českého energetického regulačního úřadu a budou vidět, že to zase tak křišťálově čistá, jako byl Stanislav Gross, křišťálově čistá není dáma. Takže za prvé, za druhé podívejme se, jakým způsobem vládly všechny ženy. Angela Merkelová, Tereza Májová, která dva roky oddalovala Brexit a dva roky se snažila přinutit sněmovnu nebo parlament dolní komoru, aby se konalo nové referendum, které by bylo natolik zmanipulované, že by zvrátilo to první. Teď se proti současnému premiérovi Borisi Johnsonovi snaží udělat ty socani, ty labouristi, protože Labour Party je strana práce, to jsou socani. A totéž se děje tady u nás. Já jsem dostal informaci od člověka, který je informován, že když bylo zatčeno přes stovku těch dealerů drog na Václaváku po půlročním atakování policie České republiky poslanci SPD, tak jich tam bylo 90% těch zatčených, bylo jich asi 120 těch černochů. 90% tady u nás byly ilegálně. 90% lidí tady bylo ilegálně. A co se dělo? Nic. A druhý den tam byli další. Někteří z nich byli puštěni, někteří z nich se vyměnili a jsou tam další. Většinou jsou z Eritreje anebo z Nigérie. A tohle to já jsem nechtěl. Takže proto tam ani nepůjdu. Tak máme tady další SMSky. Dobrý den, pane Kapale, tady je chyba. Asi překlep, nejsem Klapal. Sraz byl skvělý a lidi od minule přibylo, což je super. Slyšel jsem, že pokud spojenci Kurdů a Sýrie zaútočí spolu s Turky, celé na to, co vy na to. Pavel Hamous od Kladna, zdravím, Lubora z Brna. Pavle, Pavle, tak zaprvé já jsem četl a slyšel vysílání německého rádia, RBB se to nějak jmenuje, Zinekita to tam udal, kde bylo řečeno, a teď nevím, jakým způsobem to bylo ověřeno, že pokud by některé spojenecké státy, Sýrie, samozřejmě teď na mysli Rusko, zaútočili na tureckou armádu v rámci členství v NATO, by to byl útok na celé NATO a pakt NATO by vyhlásil těm útočníkům válku. To znamená, kdyby šli Rusové pomoci Kurdům se syrskou armádou proti Turkům, členům NATO, tak všechny členské státy by museli jít do války proti Sýrii a Rusku, protože byl napaden stát NATO. A to, že jsou agresoři stát NATO, Turecko, to nikoho nezajímá. Protože se dělá všechno proto, aby se vyprovokovala horká válka s Ruskem. A hodí se každá záminka. Takže, pane Pavle, je to svinstvo, co tady s námi dělají. A čím dřív vypadneme z tohoto zločineckého agresivního paktu, který s obranným paktem, tak jak to bylo původně deklarováno, nemá už vůbec nic společného, tak tím líp. Ale zároveň, ať nás to stojí, co nás to stojí, musíme co nejrychleji vypadnout z Evropské unie. Nejlépe by bylo, kdybychom to udělali celá V4. Ale podívejme se na paní Čaputovou a podívejme se na Slováky. Tam pan poslanec za Kotlebovu LSNL, za Kotlebovce,
řekl pravdu, nic než pravdu o cikánech a o tom, jak to tam chodí. A soud mu vyměřil pokutu a podle slovenské legislativy, jak je poslanec soudně odsouzen, ztrácí mandát. Oni se ho báli, tak ho odsoudili k pokutě a zároveň ztratil mandát. Vážení, to není demokracie, to je fašismus. A tento fašismus začíná fungovat i tady u nás a v celé Evropské unii. A proto říkám, čím dřív vypadnem, tím lépe. A znova říkám, za současného stavu rozložení sil to je nemožné. A Senátu především. Takže my nějak budeme muset vydržet ještě 2 roky a za 2 roky, pokud opravdu, ale to bude poslední pokus, bude to poslední šance za 2 roky, protože potom už jich tady budeme mít tolik, že to překročí ten, bude to takzvaný, Američani tomu říkají breakpoint, bod zlomu, kdy už to nepůjde vrátit nazpátek. Máme jich tady tolik a záměrně je to zamlčováno. Právě já jsem to říkal a žádal jsem na vás, posluchače, abyste mi psali na maily, kde se zase všude objevily kebabárny. Víte, to je takový průzkum, takový lakmusový papírek. Tam, kde si ti Arabové udělají kebabárnu, tak tam s tou oblastí mají určité úmysle. Oni se tam chtějí etablovat. A podívejme se, už se etablují i do malých městeček, 5000ových měst někde na severní Moravě, tak už přišli. Tak znova opakuji, pište mi maily, kde jste všude u vás viděli prodejny kebabu. Je to známka islamizace České republiky a my to musíme pořádně sledovat, abychom probouzeli i ty hlupáky, kteří si myslí, že si informace cucáme z prstu a strašíme lidi. Teď jsem četl případ. Turecký útok do Sýrie. Byla tam turecká politička. Mladá, docela pěkná ženská. Jela po silnici a měla tu smůlu, byla to dokonce předsedkyně nějaké syrské strany, že zrovna v tu chvíli tam jeli Turci, jejich spolupracovníci arabští. Tak co se stalo? Oni ten jeep, se kterým měla, zastavili, její průvodce okamžitě zastřelili, tuhle tu političku všichni ti vojáci znásilnili a pak ji ukamenovali. Dnes jsem to četl. To jsou, prosím, muslimové. A ty tady chceme? A taky jsem četl, myslím, že převčírem, že 16-letý kluk, muslim, chtěl chodit se 14-letou Evropankou, Němkou, a ona se jakoby, že je zblblá, sluníčkářsky zblblá, tak se tomu nebránila. Pak zjistila, že to je idiot, protože nic jiného zjistit nemohla, a on ji zabil. Tohle tady chceme? Já si myslím, že ne. Podívejme se na to školství a na všechno tohle. Takže jestliže, vracím se k panu Pavlovi od Kladna, jestliže, pane Pavle, budou, syrská armáda už řekla, že Kurdům pomůže, nic jiného nezbývá. A oni si to tětiž Kurdové za to můžou trošičku sami, protože oni nevěřili Syřanům Asádovi, když jim nabízel poměrně rozsáhlou autonomii v rámci celistvosti Sýrie. Oni to odmítli na radu Američanů, jejich kamarádů, protože chtěli vlastní území, vlastní stát. A když se to nepodařilo, když na to Asád nepřistoupil, tak je Američani předhodili lvům. Vykašlali se na ně. No a proti ním teď budou další syrské jednotky, takzvaná osvobozenecká syrská armáda, co jsou zase Kurdové, a jdou tam i Turci. A ona, ta turecká armáda, vážení, ona je perfektně vyzbrojená a je to po Americe druhá nejsilnější armáda v NATO. To si musíme uvědomit. Není to žádná legrace. A tady to hrozí opravdu buď genocidou Kurdů, anebo velmi vážnou hrozbou vypuknutí globálního konfliktu. Kam by to vedlo, si umíme představit. A já říkám, ještě štěstí, že svět má politika, jako je Vladimír Putin. Uvidíme,
jak z toho vybruslí. Nezávidím mu to. Tak. Další SMS-ka. Zdravím vás a mám dotaz k ČT. Jakou změnu si slibujete o zrušení poplatků? Když bude placena z rozpočtu, tak bude ještě více podlézat vládnoucím stranám a opozice bude stranou. Nevidím to v poplatcích, ale v možnosti řádné kontrole v hospodaření ČT. Milan, já to vidím, pane Milane, trochu jinak a vysvětlím proč. V současné době, když nikdo nesmí vidět do hospodaření velikých peněz, tak se dá uplácet a upletitelný je každý. Niccolò Machiavelli řekl, že každý je uplatitelný, záleží jenom na výši ceny. Takže každý, i ty členové ty Rady České televize. Pokud by Česká televize ztratila možnost disponovat 7 miliardami korun, ale byla rozpočtovou organizací, to znamená, že by tam byly tabulkové místa, platy tabulkově, jako třeba ve školství, že by tam byly peníze dodávány na výrobu určitých konkrétních pořadů, tak by neměli možnost tunelovat a krást televizi ohromné peníze. A protože, a to je další z návrhů, aby se udělali placené kanály, když se zruší úplně poplatky, tak kdyby Česká televize vysílala takový šmejt, jako vysílá teď, myslíte si, že by někdo ten kanál České televize, že by si to zaplatil, by se divili. A v tom já vidím tu výhodu. Oni by museli, když se zruší koncesionářské poplatky, tak by se měl zavést placený kanál, který by byl ve výši onoho poplatku za měsíc, tam by ty peníze došly, ale nedošly by České televizi, došly by do státu a stát by vydával peníze jenom na skutečně potřebné záležitosti a je to jenom na kontrole. A hlavní věc, směl by tam jít nejvyšší kontrolní úřad a viděli byste, kolik peněz by si Česká televize od lidí vybrala. Já si myslím, že velmi málo. Tak v tom já si vidím ten... A to hospodaření České televize za současné legislativy tak je neprůhledné a bude neprůhledné do budoucna. A toho využívají některé strany, protože se podívejte, na čí stranu Česká televize tluče. TOP 09, ČSSD, Piráti a Demoblok. Zkrátka na ty, kteří mají za úkol zničit Českou republiku, stejně tak jako evropské vedení Evropské unie má za úkol zničit celou Evropu. A my bychom se tomu měli bránit. Tak, dobrý den, vážený pane Kapole, a zdravím všechny vlastence. Rád bych se také připojil k hodnocení sobotního odpoledne Patriotů. Hezký název, pane Michale, odpoledne, hezký název. Bylo to famózní. Řeknu to tak, jak to řekl Lubor Pešek v sobotu. Člověk je slyší v rádiu, vidí je v televizi, čte o nich v novinách a teď jsem tady a oni fakt existují. Byl jsem rád, že jsem tam mohl být s vámi, se všemi. Zdravím Lubora Peška, Pepu ze severu a paní Soně a Ivetce, posílám pusu na čelo. Děkuji, Michal z Havlíčkova Brodu. Takže já to, Iveta to asi neposlouchá, Soně je v práci, takže já jim to určitě, pane Michale, vyřídím. Tak teď je mu telefonát. Dobrý večer. Já bych prosil, abyste si stišil rádio a poslouchal jenom telefon. Dobrý večer. Dobrý večer. Slyšíme se? Ano, velmi dobře. Tady je Ruda Vondřich z Prahy, já jsem dlouhodobý poslucháč a ta informace, kterou jste říkal o panu doktorovi Žižkovi, mě jaksi donutila k tomu, že jsem vám poslal e-mail, jak ten problém zdravotní řešit dostupnými prostředky bez angiografie. Je k dispozici i v lékárnách čističce, v který se jmenuje Ešvasa. A pak používá, já vás zastavím, je to lékař. Náplasti prohřívací, který taky čistí cévy. Tak já vás zarazím jenom, budete mít protože možnost, Pepa Žižka... Ten mailík, který jsem vám poslal, přepsat
přeposlat panu doktorovi Žižkovi, aby se k němu ta informace dostala. Tak, a slyšíte mě? Ty doporučený, ty náplasti jsou schváleny jako zdravotní pomůcka i americkou FDA, tím úřadem pro léčiva a potraviny. I SÚKL to schválil. A ten doplněk stravy Ešvasa je teda schválený taky SÚKLem a je to i v lékárnách. Pokud by byl zájem, jsem schopen poslat ještě podrobnější informace i zprostředkovat nákup obou těch prostředků. Tak a teďka můžu hovořit, budete mě poslouchat? Je to dobře, nebudete. Že jste tu informaci řekl a já z vlastní zkušenosti, protože dělám poradenství pro zdraví, mám vyzkoušeno, že ty věci opravdu fungují. A možná, že pan doktor se k těm informacím nedostal, tak alespoň jsem to řešil tím, že jsem udělal ten mailík a poslal vám ho. Tak, teď... Děkuju za předání panu doktorovi. Tak a jinak k tomu setkání v Dobrý, poslouchal jsem to ze záznamu, gratuluji k tomu a jsem tomu rád, že rodina Svobodného rádia se rozrůstá a věřím tomu zrovna tak, jako to bylo to vzepětí soucitu a účasti na rozloučení s mistrem Gottem, že vlastně ten jeho odchod byl zlomový bod pro znovu obrození českého národa a moravského. To si myslím teda jako upřímně a věřím tomu, že tím vlastně plány, které byly na 17. listopad, který měla ta kavárna, byly úplně vygumovány, protože to, že na Žofín přišlo 50 tisíc lidí, dokonce i ta veřejnoprávní televize byla donucená vlastně dělat přímý přenos jak z toho pátku 11. i ze soboty 12. té zádušní mše, tak si myslím, že i redaktoři, kteří normálně plácají nesmysly, se chovali naprosto jinak. A řekl bych, celá organizace toho rozloučení posledního s Karlem Gottem byla brilantně organizačně zvládnutá a jsou k dispozici na i-vysílání, na webovkách i-vysílání.cz, to jsou archivy České televize, celý záznamy. Takže kdo teda to nemohl zažít v přímém přenose, má možnost ze záznamu to prožít třeba ve chvílích svýho volna. Tolik asi všechno, abych nebral čas dalším. Přeju hodně úspěchů a podporovatelů a věřím tomu, že ta rodina do roka a do dne vlastně pomůže i SPD k tomu, aby její výsledky byly lepší. Děkuju vám za vyslechnutí. Naschledanou. Tak já bych k tomu dodal, protože pán mě neposlouchal, že Pepa Žižka je lékař, renomovaný lékař, známý lékař, je v dobré nemocnici, takže určitě tyhle všechny přípravky zná a já nevím, jestli vyzkoušel, ale je v péči nejlepších těch mikrochirurgů a já nevím, jak se to všechno jmenuje. A nicméně já mu ten mail přepošlu, ale uvidím, jak se k tomu postaví, protože to, co víme, třeba to pomůže. Jak se říká, naděje umírá poslední. Tak máme tady ještě další telefonát. Dobrý večer, nebo dobrý odpoledne, nebo podvečer. Dobrý večer, pane Kaple. Václav z Plzně. Zdravím. Takhle, pane Kaple, ten váš předešlý posluchač, rádový posluchač, tak podle mě je normální díler, nic jiného, protože To je tak primitivní, co, hledajte, já jsem zkoušel všechny ty americké různé přípravky na Redma, ne na Redma, na Klouby a na cokoliv. No, zatím nic nezabral. Je to jedno. Já prostě nemám rád ty lidi, kteří se vnucují a říkají takovýhle lži,
protože dobře ten pan doktor má určitě specialisty. No jistě. A doopravdy má, takže prosím, děkuju a neberte to vůbec vážně. Díky, nashledanou. Pane Vásové, no. Já klidně to Pepovi Žižkovi přepošlu, protože to je opravdu člověk, který má 45letou praxi, je to kandidát věd a je to několik, publikuje ve světových časopisech pediatrii, takže samozřejmě se obrátil na největší kapacity v tomto oboru a když tady pán říká, já mu to pošlu, ať si rozhodne sám, ale já se taky domnívám, že kdyby to bylo opravdu účinné, tak to ti lékaři vědí. Hlavně, když se jedná o ně samotné. Nějaký čas bez práce, ano. A taky jsem scháněl všechno to. Takže de facto vím, co dělají tyhle organizace. Pán říká, že dělá pro někoho a jak umí zmanipulovat zvlášť lidi, kteří jsou důvěří. To je všechno, co bych chtěl říct. Pane Hlasové, já mám mohu říct, že já absolutně alternativní léčbě nevěřím. To je můj soukromý návrh. Nevěřím a nic na ní nedám, na rozdíl od mé ženy. Já svěřím tomu, že se svěřuji do rukou odborníků, kteří na to léta studovali. A jestliže tam jsou odborníci, kteří jsou navíc mý známí, tak u nich jsem přesvědčen, že opravdu by mi, kdyby se něco sdělo, takže by mi opravdu se snažili pomoct, protože jsou to kamarádi. Asi tak. Asi tak. No. Máte pravdu, ale pravdou je, že člověk chce získat nějaký něco. A já, když jsem měl problém s tonusem uších, tak jsem taky naletěl na tohle takovýhle debily, který normálně něco a nezávazně a uděláte to tak a všechno vrátíme. A ještě dokonce můžete 750 000 nebo něco. Tomu jsem nevěřil, ale zkusil jsem to, protože člověk to chce zkusit všechno. Ale pravdou je, že zkoušel jsem různé takovéhle věci. Zrovna teďka jsem si koupil asi za 1200 korun brýle, který normálně, že mi zlepší zrak. Je to blbost. Jsou to jenom reklamní triky, ano. Podvodnický, přesně tak, ano. Pane Vásové. Nekupovat. Ale, říkám, já jsem hodně opatrný, ale když jemu jde o nějaký zdraví, tak to zkouší. Ano, na to oni hrajou. Ale věřím tomu, že pan doktor je natolik zkušený a natolik to, že prostě na takovouhle blbost vůbec nepřistoupí. No to víte, že jo. To je tak všechno. Jo, díky. Přepošlete mu, to je prostě, to můžete. No víte, že jo. Tak jo, mějte se, naschle. Já opravdu na té alternativní léčby neléčím, nevěřím a vůbec nevěřím na homeopatii, prosím vás. A to zase mám známé doktory, kteří, a konkrétně jsem se o homeopatii bavil s paní doktorkou Elekovou, která jasně řekla, že to je naprostý i logický nesmysl a že se na tom někdo jenom mastí kapcu, ty výrobci. Takže já věřím lékařské vědě. Tak tady další SMS-ka. Děkuji vám za odpověď, takže pojmenujeme problém pravým jménem. Vydírání. K Turecku, jestli mohu, vyzývám k bojkotu Turecka. Dovolené, kebaby, oblečení, elektronika, nic. Člen NATO napadl suverénní zemi. To o této organizaci také něco vypovídá. Vždyť s Turky máme své historické zkušenosti. Jsou to stejná prasata jako vždycky. Ondřej z Mikulova. Pane Ondřeji, oni nenapadli jenom Turci, jenom Sýrii. Podívejte se, kdo bombardoval Jugoslávii, kdo přelítával Českou republiku, bombardéry NATO, kdo útočil na Irák, NATO, kdo útočil na Afghánistán, NATO, na Líbyi, NATO. NATO útočí i a bombarduje i v Africe. NATO je útočná ozbrojená pěst Spojených států, na které se na jejich financování se podílejí
pitomé státy, které do toho vlezly a ještě si to platí ze svého a bojují za americké zájmy. A to mě štve. Takže máte pravdu, na to rychle ven. Dobrý den, pane Kapole, omlouvám se, že otrojí po druhé. Na srazu jsem mluvil s panem Blažkem o jeho kandidatuře na prezidenta. Opět utvrdil, že ano, pokud lidé budou chtít. Tak je to na vás. Vy jste udělal 1,8 do EP, tak ho zas prosím protlačte, Pavel Hamous. Pane Pavle Hamouzi od Kladna, máme udělanou taktiku. Já to píšu na Facebooku. Víte, bylo mnoho kandidátů. Podívejte se na kandidáta na pana Fischera. On vylít moc brzo a zprotivil se lidem. Tady je potřeba postupovat velmi, ale velmi opatrně, abychom neudělali tutéž chybu. Pan generál, já s ním o tom mluvil taky, tak mi to potvrdil samozřejmě. A i SPD už není proti tomu tak striktně postavená. A teď je potřeba různými Facebooky a Twittery a já nevím, na jakých těch sociálních sítích říkat těm lidem, aby to šlo do širokého okolí, ano, to je nejsprávnější kandidát na prezidenta. Tak, jak to dělá paní Vitásková, která teďka začala rozjíždět kampaň na prezidentku. Já se jí hrozím, prosím vás. Já vůbec nejsem misogyna, mám rád ženský, ale běda mužům, kterým žena vládne, to říkali staří Čechové a dneska to říkají Slováci. A dneska to říkají Němci o Anglii, říkají to Angličani o Tereze Májové a další. Takže já bych si myslel, že by bylo teď v tuhle chvíli nejlepší, abychom ten nápad šířili decentně po těch sociálních sítích. Až přijde ten čas, tak to rozjedeme. A tu už máme udělaný scénář, rozjedeme to opět ve velkém, tak, abychom panu generálovi pomohli. Protože, co si budeme povídat, chlap, jako je on, zůstane chlapem vždycky a rovnej chlap zůstane rovným chlapem i v této funkci. A o to mi jde. A já si myslím, že nám všem. Tak tady mám telefonát od Pepi Žižky. Moc děkuju za snahu pomoci, ať už z Kanady či odsud. Ten zájem mne fakt dojal. Nebojte, nenaletím. Vše si dobře přefiltruju. Děkuji, držte mi palce, ve čtvrtek. Zdraví Josef Žižka, člen vaší rodiny Svobodného rádia. A já všem, Pepo, palce ti ve čtvrtek budeme držet, zítra ti zavolám. A omlouvám si, že jsem ti dneska volal do ordinace, já jsem si to neuvědomil. A všem, kteří jste byli na velké dobré setkání, tak Pepa Žižka seděl hned vedle toho mikrofonu, ke kterému chodili naši hosté. Takže tam jste ho mohli vidět. A já jsem velice rád, že Pepa skutečně přijel. Tak, vážení přátelé, máme 18.30. A mě už tady zvoní pravděpodobně pan doktor David, takže já se s vámi pro dnešek musím rozloučit. A pustíme si písničku, kterou ani nepustíme, budu muset jít otevřít. Takže se s vámi pro dnešek loučím a příští týden opět v obyčejnou hodinu 19 hodin. A my si zatím do 19. hodiny poslechněte bleskové zprávy Soni Zikmundové. Já se s vámi do 19 hodin zatím loučím.